Už nějakou dobu se chci podělit o tento příběh, který se stal v mém životě. Pořád mi běhá mráz po zádech, když na to pomyslím. Příběh, který se vám chystám vyprávět, je pravdivý a stále ovlivňuje můj život každý den. Když mi bylo 19 let, potkal jsem dívku a začali jsme spolu vztah. Měli jsme spolu 2 krásné dcery, ale jako spousta mladých párů jsme měli finanční problémy. Moje přítelkyně byla indiánského původu, ale odstěhovala se z rezervace, aby se mnou bydlela ve městě. Do roku 2005 jsme žili s dětmi v pronajatém domě. Nejmladší bratr mé přítelkyně jménem Clinton k nám tehdy přijel na pár týdnů. Bylo mu 16 a byl to hodný kluk. Jednou v noci, když jsme všichni spali, mě probudily podivné zvuky, vycházející z obývacího pokoje, kde spal Clinton. Přišel jsem k němu a on stále tvrdě spal, ale najednou se posadil a začal vít jako vlk. Nikdy předtím jsem neslyšel tak primitivní zvuky, vycházející z lidské bytosti. Vydával jsem to za nějaký zvláštní sen, který měl. Pár dní poté, co se to stalo, nás Clinton pozval na večeři do Kegu, což je docela drahé místo pro 16leté dítě, které nám kupuje večeři. Celou dobu, co jsme večeřeli, mi bylo divné, že tento mladý muž byl tak laskav a vzal nás všechny na drahou večeři. Druhý den, když jsme se s přítelkyní probudili, byl Clinton pryč. A pak nám zavolali strašlivou zprávu, že zemřel při autonehodě na cestě zpět do rezervace. Srdce se nám sevřelo a já i moje přítelkyně jsme byli smutní a zmatení. Nemohli jsem si pomoct, ale myslel jsem na tu noc, kdy jsem ho slyšel vydávat zvuky jako vlk a pomyslel jsem si, že to byla jeho duše, která začíná opouštět jeho tělo a že večeře, kterou nám koupil, byla jako poslední večeře. Prostě jakoby nějakým způsobem věděl, že odchází. Na Clintonově pohřbu byl i starší bratr mé přítelkyně Joe a nevedlo se mu dobře. Joe se zhroutil, plakal a po pohřbu objímal náhrobek a nechtěl odejít. Indiáni zapálili pro Clintona oheň a všichni jsme seděli a vyprávěli si o něm příběhy. Pamatuji si, jak jsem seděl u ohně a díval se na oblohu a viděl jsem černou vránu kroužící kolem ohně znovu a znovu. Přišlo mi to divné, protože když jsem se díval jakýmkoliv směrem po obloze, nebyli tam žádní ptáci, jen tenhle černý pták. Asi o měsíc později jsme byli s přítelkyní doma a zavolali nám, že její starší bratr Joe zemřel stejně jako Clinton při autonehodě poblíž rezervace. Na pohřbu se moje přítelkyně poflakovala kolem náhrobku stejným způsobem jako Joe na Clintonově pohřbu. A znovu, jako po Clintonově pohřbu, Indiáni zapálili oheň pro Joea. Při ohni jsem vzhlédl k nebi a vidím 2 černé ptáky. Díval jsem se všude po obloze a byli to jediní 2 ptáci, které jsem viděl. Asi o 2 měsíce později se moje přítelkyně ráno probudí, aby mi řekla, že měla sen, že náš dům schořel a všichni jsme v něm zemřeli. Už byla pověrčivá a věřila, že na rodinu je seslaná nějaká indiánská kletba. Poté, co se jí zdál sen o požáru domu, rozhodla se zbalit děti a zůstat na 1 nebo 2 noci s přáteli v rezervaci. Zatímco byla pryč, narazil jsem na starého přítele ze střední školy jménem Tim. Tim i já milujeme hudbu a rozhodli jsme se jamovat a rockovat u mě, protože byl dům prázdný. Po dlouhé noci Tim šel domů a já odpadl na gauč. Druhý den ráno jsem šel do práce a po hodině v práci mi volají, že náš dům hoří. Náš dům doslova schořel. Kdyby moje rodina byla v tom domě, nepochybuji o tom, že bychom byli mrtví. Krátce na to jsme se s přítelkyní rozešli. Dostal jsem do péče své dcery a ona se přestěhovala zpět do rezervace, aby žila se svou rodinou. Nakonec jsem potkal někoho nového a oženil se. Moje děti bydlely se mnou a mou manželkou a na víkendy chodili za matkou do rezervace. O Vánocích roku 2007 mi volala moje bývalá přítelkyně, aby se zeptala, zda si může vzít děti na vánoční prázdniny.
Byla v práci, když volala, a v jejím hlase jsem slyšel něco, co jsem nikdy předtím neslyšel. Hlas se jí třásl a byl v něm takový smutek, který nedokážu vysvětlit. Hodinu poté, co jsem s ní mluvil po telefonu, mi zavolala její sestra v slzách, že bývalá přítelkyně zemřela při autonehodě na cestě domů z práce. Nebyla připoutaná a byla jediná, kdo při té autonehodě zahynul. Druhý den jsem musel říct svým dcerám, že jejich matka zemřela. Byla to ta nejtěžší věc, kterou jsem kdy v celém svém životě musel udělat. Na pohřbu, když jsem opouštěl rezervaci, měl jsem silný pocit, který mě přemohl. Podíval jsem se nahoru a uviděl 3 černé ptáky. Věděl jsem, že to byla ona a její bratři. Moji bývalou přítelkyni zabil opilý řidič a kvůli tomu došlo k obrovskému soudu s řidičem auta, které je srazilo. Jedné noci jsme s manželkou leželi v posteli a povídali si o jednom z příběhů, které byly otištěny v místních novinách, a řekl jsem jí, že cítím nějaký nepokoj. Moje žena mi řekla: nevím, proč se tím tak trápíš. Tvoje bývalá přítelkyně byla mrcha. Druhý den ráno jsem vstal, abych odjel do práce, ale když jsem šel k autu, nevěřil jsem svým očím. Celé moje auto bylo pokryto ptačími sračkami, a to mluvím asi o 50 ptácích, kteří se tam vysrali. Věděl jsem, že je to ona. Slyšela, co moje žena řekla, a poslala zprávu. Kolem mého domu nejsou žádní ptáci, žádné stromy a nikdy jsem neviděl žádné ptačí sračky na žádném z aut v okolí. Tento příběh budu vyprávět už navždy, protože je to ten nejděsivější zážitek, který se mi kdy stal. Před pár lety v Montáně jsem měl velmi strašidelný zážitek a dodnes nemohu přijít na to, co se vlastně stalo. V létě 2011 jsme se jednoho červencového víkendu rozhodli s kamarádkou zajít do baru. Já jsem pil, ale ona ne, protože řídila. Odjeli jsme asi o půlnoci, abychom načerpali benzín, a trochu se pak projeli jen tak kolem. Takže zatímco kamarádka šla do obchodu zaplatit za benzín, já zůstal v autě. Když tam tak sedím a poslouchám hudbu, přijde za mnou nějaký indiánský pár a zeptají se mě, kam máme namířeno. Říkám jim, že nikde a že bydlíme tady ve městě. Potom požádali o odvoz do jejich domu a řekli mi, že žijí na venkově. Obvykle jsem k lidem velmi opatrný a nikdy nesvezem cizí lidi, ale z nějakého důvodu jsem jim řekl, aby naskočili. Poděkují a naskočí na zadní sedadla. Kamarádka se vrátí na sedadlo řidiče. Pustíme si hudbu a vydáme se na boční cesty, které obvykle křižujeme, když nechceme narazit na policajty. Během jízdy jsem kamarádce neustále říkal, kudy má jít, abychom se dostali k domu indiánského páru. Pořád se mě ptá, o kom to sakra mluvím, ale já ji ignoruji a dávám jí láhev, kterou se mnou sdílel ten indiánský pár. Mluvím s nimi a asi o 30 minut později mi říkají, abych vjel na polní cestu. Říkám kamarádce, ať zastaví. A to je vše, co si pamatuji. Probouzím se ve 3:30 do studené černočerné tmy. Máme stažená okna a z nějakého důvodu otevřené dveře. Pamatuji si, jak jsem z plných plic křičel na kamarádku, aby se probudila. Křičím na ní, aby nastartovala auto a rozsvítila světla. Když rozsvítí, jsme obklopeni jen stromy a tmou. Dívám se na zadní sedadla a rozhlížím se ven, ale ti lidé nikde nejsou. Také tam není žádný dům, při kterém jsme předtím zastavili. Říkám jí, pojďme odsud sakra pryč. Druhý den jsem se ještě hodně bál. Pořád jsem myslel na včerejší noc. Kamarádka byla taky dost vyděšená. Zajímalo by mě, jak je možné, že si z té láhve dala jen 2 panáky a pak se mnou omdlela na 3 hodiny. Řekl jsem jí, co si pamatuji, a zeptal jsem se jí, co se podle ní stalo, nebo jestli si něco pamatuje. Řekla, že s námi v autě nikdo nebyl a přemýšlela, s kým to pořád mluvím, ale pamatuje si, že si dala pár panáků z láhve,
která se z ničeho nic záhadně vynořila a poté, co vjela na tu polní cestu, si nepamatuje nic. Takže další den vyrazíme autem po bočních silnicích, abychom se pokusili najít to místo, kde jsme ten pár vysadili. Po chvíli jízdy jsme narazili na slepou ulici a já si začínám trochu vzpomínat. Pamatuji si ceduli, která říkala zákaz vstupu. Cesta a stromy vypadaly také povědomně. Pak mám najednou velmi děsivý pocit a začíná se mi dělat špatně od žaludku, takže odcházíme. O týden později se stejnou kamarádkou jsme se rozhodli, že si pořídíme láhev. Jdeme autem znovu po bočních cestách. Kamarádka řídí a já začínám pít. Uplynula hodina nebo dvě a jsme oba opilí. Říkám jí, aby zastavila, musím se vyčůrat. Zastaví a já se jdu vyčůrat za auto. Podívám se do pole a vidím, jak na mě zírají nějaké rudé oči. Rychle si natáhnu kalhoty a náhle uvidím, jak se na autě rozsvítí světla a auto se rozjíždí pryč. Začnu ho honit a plácnu rukou na zadní okno. Auto se zastaví. Když se dostanu ke dveřím řidiče, otevřu dveře a ptám se kamarádky, co to sakra dělá. Ona se začne smát a říká, vždyť si mi řekl, abych šla, tak jsem to udělala. Vystrčím ji ze sedadla řidiče a nasednu, abych řídil. V tuto chvíli mám dost strach, takže jedeme domů. Druhý den se kamarádka chovala divně a sotva se mnou mluvila. Tak jsem se jí rozhodl zeptat, proč se včera v noci snažila odjet a nechat mě tam. Řekla mi, že jsem celou dobu seděl na sedadle spolujezdce a řekl jí, aby už jela. Pak jsem najednou bušil na zadní okno auta. Řekla, že když se na mě dívala na sedadle spolujezdce, měl jsem červené oči. Stalo se to před pár hodinami, takže už se nebojím, jen jsem naštvaný, že mi ukradli pizzu. V mém městě koluje příběh, že se nějaký chlapík přestěhoval hluboko do lesů blízko našeho města. Nikdy jsem tomu nevěřil a i když občas jezdím na noční projížďky, tak jsem neviděl nikdy nikoho podobného tomuto muži. Každopádně jsem se dnes večer rozhodl projet kolem pizzerie. A protože jsem měl hlad, rozhodl jsem se koupit si pizzu, než půjdu domů. V hlavě jsem měl plán, že ji sním a pak si doma zahraju nějaké videohry. Zaplatil jsem za pizzu a šel jsem k autu s krabicí v jedné ruce a telefonem v druhé. A přitom jsem psal kamarádovi, jestli si chce zahrát videohru, až se vrátím domů. Vzhlédnu od telefonu, abych přešel silnici na parkoviště a vidím něco pod svým autem. Vypadá to jako stín nebo něco tmavého. Dal jsem si telefon do kapsy a vytáhl klíče. Hlasitě odemykám auto, abych zastrašil cokoliv v blízkosti auta. Myslel jsem si, že to může být kočka nebo pes, který se zrovna poflakuje kolem. Ale když auto odemknu, nic se nestane. Žádná kočka neutíká a nikdo neutíká. Stín vypadal, jako by se náhle vrhl na stranu řidiče, takže jsem se musel podívat, co to bylo, ať už chci nebo ne. Odložil jsem klíče, znovu vytáhl telefon a zapnul na něm světlo. Když se otočím směrem k řidiči, vidím ho. Špinavý nahý chlap s velkýma očima zíral přímo na mě. Byl přikrčený a snažil se přede mnou schovat. Já se většinou ničeho nebojím, ale ten chlap mě vyděsil. Vypadal, jako by se válel v bahně, kterému vyschlo na kůži. Jeho oči vypadaly strašidelně, podlité krví a jako by mu vyčnívaly z hlavy. A byl nahý. Vyděsím se a instinktivně uskočím dozadu a upustím přitom pizzu. Ta vypadne z krabice na zem. Pomalu začnu couvat a křičím na něj, aby šel pryč od mého auta. Podívá se na mě, pak na pizzu a pak zase zpátky na mě. Nakloní hlavu na stranu a pak skočí k pizze jako pes, popadne ji a začne utíkat po silnici a předpokládám, že běží až do lesa a já nemám chuť ho následovat. Zamknu auto a běžím zpátky do pizzerie a chvíli tam zůstanu.
Zaměstnanci mi zjevně nevěří, když jim říkám, co se stalo, ale já vím, co jsem viděl. Jakmile strach po chvíli opadne, uvědomím si, že ten chlap mi právě ukradl pizzu. Rozlobený, jak jsem se na ní těšil, rozhodl jsem se, že si pořídím další a tentokrát ke svému autu běžím. Naskočím, dám pizzu na sedadlo spolujezdce a jedu domů. Jakmile jsem přišel, zamkl jsem všechna okna a dveře. Dokonce jsem zamkl dveře své ložnice, protože se stále trochu bojím. Myslím, že budu hrát videohry, dokud nevyjde slunce.